Vole, ty už zase máme dělat cvičkovou, jo? Jo, já vím. Na to si zvykneš. Ale proč to ten šéf u toho menu furt spé? To je jeho oblíbený krmení. Tady mu to furt dělala matka. No jasně, ale neříkej mi, že mu to dělala obden. Každou sobotu a středu. Co to měla za divnou matku, ale... Co já vím. Asi prostě babilo furt dělat cvičkovou. Mně spíš přijde, že neuměla vařit nic jinýho, ale... A to se budeš muset zeptat šéfíka, až to přijde ochutnat. Jsi mi dálky pěkně vykrmeňoučkej, vole. Vy jsi byl pěkně nařvaný. Cože byl? Nařvaný. Nařvaný? No, jakože byl namakaný, udělaný sportovec, no. Ale? Máme hrášek. Chceš dělat tu hrachovku? Ne. Krupicovou kaši, vole. Nemáme, no. To škrtí hrachovku. Já kuchu. Mám. Stejně si toho šéfika nedokážu představit udělanýho. Dokážeš si představit cucat mlíko z matčinýho cecku? No a fuj, a ty vole. No. Přesto si to jednou dělal, tak co? No, ještě si ho nějak nedokážu představit, no. Cecek ne cecek, vole. Šéf je na to háklivý. Na co? Dělal tady kdysi takový kluk. Jak on se jmenoval? No, Indra. No a ten Indra. Ten se jednou rozkecal o šéfíkovi. No jakože je taky pořádně tlustej, víš? No, jenže to ještě nevěděl, že mu šéf stojí za zádama. No on ho slyšel. Slyšel. A vyrazil. No, počkej, přece on nevyrazil kvůli tomu, že o něm řekl, že je tlustej. No to ne. On o něm neřekl, že je tlustej. On o něm řekl, že teď je tlustej bastard. Aha. No a na tlustý bastard je šéfik háklivej. No, to se každej. Dobrý den. Dobré. Co je, vole? Já jsem ten nový číšník. No tak. Ty jsi ten... Bendelin Kavkovský. Bendelin Kavkovský? Co je tu kurva za jméno? To je z východu. Ty jsi od někud. Z Kavkazu nebo co? Ne, to... To nejsem. No to je jedno. Jsem Martin, to je Leoš. Já jsem Vendelin. Čau. Dobrý, jo. Takže jsi slyšel první radu, ne? Radu? No neříkej o šéfovi, že je tlustý bastard. Nebudu mu říkat, že je tlustý. No tak se bych chtěl vlítnout, ne? Mundur máš vzadu. Tam, vzadu. No. No a na jmenovku se napiš jméno. Jo, tak. Děkuju moc, zatím nashledanou. Jo. Ty vole. Co to je za frantu tohleto? Ne, nějaký jouda. Tohle ten šéf si teda umí vybrat personál, to ti řeknu teda. To jo, to máš pravdu. Co bys tady jinak dělal, že jo? Myslíš, že dneska přijde ta blondýnka pěkná, co? No asi jo, ne. Ale hlavně je čtvrtek. A co? No co? Přijde Zdeneček. No Zdeneček. Svíčková. A jahodová zmrzlina. Vždycky, když vidím jahodovou zmrzlinu, tak se na ní vzpomenu. Ale. No, blbý je, že se s šéfikem notujou. No, hovado. Vylízaný, jo. Bacha za tebe. Mama. Co jsi debil, vole? Ale tu okurku nemůžu napíchnout. Je tam. Ale to mi vidločka.
Kafe. Děkuju. Ještě něco? Ne. Hej, Kasanovo! Přejete si? Kolik je hodin? Kolik je hodin? Ano, kolik je hodin? To nevím. Půl druhý? Půl druhý. Kolik jsem sem asi tak přišel? To nevím. No zkus to. Tak v jednu? V jednu. A v kolik jsem se objednal tu svíčkovou? Skoro hned. Ne skoro hned. Hned jsem si ji objednal. A teď je kolik? Půl druhý. Půl druhý. Takže tu něco nehraje, že jo? Pardon? No, na stole vidím prázdnou skleničku, vidím prázdný hrnek od kafe, vidím ubrousky, vidím použitej ubrousek. A co tu kurva nevidím? A co bych tu nejradši viděl? Je ta podělaná svíčková. Tak já se na toho podívám. Na co se podíváš? No na tu svíčkovou. Já bych byl nejradši, kdyby si ji rovnou přines. Tak jo. Kluci, už bude ta svíčková. Tady je šmudlo. Jo. Počkej ještě. Co? Ještě není hotová. Jo, Trčík, jo. Kluci, to ne. Co ne, vole? To ne, tohle to. Ty, je to idiot. Kdo? No ten, co si to objednal. No takový velký, nazachanej a v košili. Přesně neptám, co má na sobě. Já se ptám, jestli je to takový namistrovaný kretén. Je divnej. Není divnej. Je to idiot, vole. Ale znáš ho 5 minut, tam tě stačil zpražit, co? Co když to pozná? Nic nepozná. Tam už sežral takových flusů, že by mu bez nich ani ta omáčka nechutnala. No, kapni mu tam taky trochu bagy. Co? No, plivni si ty pipíne. Cože? Plivni si. Hej, šikovný kluk. Jako od maminky. No, teďka to ještě zamícháme, ne? A chvíli to měl správný drive, barvičku. Tak. Kam to odnes? Kam to odnesu? A popřeji mu dobré chutnání. Noce! Já vím, kdo mi volá. Protože to tu mám napsaný. Hlavně teď nemám čas. Nazdar. Prosím, pane. No to je dost. Ještě něco? Ne, už nic. Jak už nic? Ty by ses měl zeptat. Přejete si ještě něco, pane? Přejete si ještě něco, pane? Výborně, milý. Kafkovsky? Co je to kurva za jméno? To je z východu. Ty jsi hodně kluc z Kavkazu, nebo co? Ne, to ne. Ale Geny, už někdo řekl, že na té vizitce má být křestný? Aha. Aha. No. Takže, milý Kavkovsky, co vidíš na stole? Vidím sklenici. Výborně. Prázdnou. Ještě líp. Šálek od kávy. Jaký? Taky prázdnej. Taky prázdnej. Co s tím uděláme? Odneseme? Odneseme. No vidíš ty kluků ušatá. Odneseme to. No. A pítí si nám to samý. Jo, tak jo. Ně-
Nějaký přání? Jsi docela průděs, co? No, to jo, no. Já bys mu něco vylejt na hlavu, ať se schladí. To bych mohl. Jahodovou zmrzku. Jemu na hlavu. Ne, jemu na hlavu. Na stůl, mě na stůl. A pardon. To je dobrý. Tak jo. Kluci, tak co Zdeněček? A má svíčkovou. Jo, asi jo. A budou chuť ty sráči. Já bych potřeboval jednu jahodovou zmrzlinu. No, víme, víme. Další. Kolej. Jo, tak... Ať si nechá chutnat hovado jedno bytomý. Ona není žádný hovado. Já nemluvím o ní, já mluvím o Zdendovi, vole. Zdenda už má objednáno, ta zmrzka je pro ně? Jo, takhle. Počkej, co je? Hlavně teď nemám čas. Nazdar. Na minutku. Co je tohle? Já nic nevidím. No tak se podívej zblízka. To je vlas. Ano. To je vlas. Kde rostou vlasy? Na hlavě. Na hlavě? Ještě někde jinde? Ne, už nikde. Takže z té svíčkový ten vlas nevyrost? To asi ne. Jak to, že jsem ho tam našel? Já nevím. Jak nevíš? Našel jsem vlas v téhle svíčkový. To není možný. Jak není možný? Co mi tím jako chceš říct? Že když jsem jí sem dnes, tak tam žádný vlas nebyl, to asi pod vám. Sucha. Tak já to vezmu. Ne, momentík. Takže ty mi tvrdíš, že bych tu svíčku v podstatě neměl jíst? Ne, já jenom odnesu a přinesu jinou. A proč bys mi odnosil jinou, když ta svíčka je v pohodě a ten vlas je můj? Tak našel jste tam vlas? No ale ten je přece můj. Já nevím, tak já fakt můžu přinést jinou. Jsi nějaký nervózní? Ne, vůbec. Jenom když vám ta svíčková nechutná, tak půjdu, přinesu vám jinou. Pocen. Teď jsi mi zrovna nepřesvědčil, že ta svíčka je v pohodě. Ne. Ne. Víš, jak se panovníci přesvědčovali, že jim nikdo nedal jet do jídla a pití? Jak? Nechali svý podaný, aby to jídlo ochutnali před nima. Aha. Aha. Tak mě tak napadá, že bychom se vrátili ke starým, dobrým pořádkům. Pořádkům? Pořádkům. No, že si přesedneš a ochutnáš tu svíčkovou. Ale to nejde. Proč by to nešlo? Jseš můj host a hlavní chod je svíčková. Ale já jsem v práci. Přeje si někdo obsloužit? Rád bych tady pokecal se starým dobrým kámošem. Já docela jo. Alebo vlastně ne. Vezmi místo. To fakt nemůžu. Pojď sem. Trvám na tom, abys mi dokázal, že si stojíš za svým tvrzením. Tvrzením? Mhm. No, že ta svíčková je dobrá bez kazu. No je, ale já teď nemůžu. Jestli se nesedneš a nedáš si přede mnou tu svíčkovou, tak mi tím v podstatě říkáš, že jí nemám jíst taky. To ne. Ale to jo. A jestli je to tak, tak tu svíčkovou pošlu na rozbor. Jestli na tom rozboru zjistěj, že ta svíčková obsahuje něco, co lidová svíčková obsahovat nemá, víš, že s tou bude mít průser. Já. Ty. Sedej. Co koukáš na ní? A mě se koukej, se mnou sedíš u stolu. Tak. Aha, my. Ještě příbor. Nebudem to přece žrát rukama, ne? Děkuji.
Nebolí to, ne? Ne. Je to dobrý. To jsem rád, že ti chutná. Tak tady to je brzdí šampioné. Ta porce je tvoje. Co? No. Přece si nemyslíš, že po tobě budu dojídat žrádlo. Ne. No nebudu. Počkej, kam jdeš? Vodní sto. Vodní sto? Ty mě chceš urazit? Ne. Představ si, jestli doma přijde ti návštěva a ty jí nabídneš svíčkovou. Ona si dá jedno sousto a odnese to vylej do hajzlu. Jak bys se jako hostitel cítil? Blbě asi. No, blbě. Na tuhle svíčkou jsem tě pozval já, tak jí snad dojíš, ne? Ještě já nemám hlad. Takže to chceš pozdět. Co zůstane, to pošlu na rozbor. No, tak se dej hamej. Otáčí se po ní jak čokl za smradem. Já akorát kontroluji, jestli má všechno. Aha, tak ji kontroluješ a mě tady necháš 10 minut jízat suchý sklenice. To ne. Tak víš co, aby jsme všechno pěkně pod kontrolou, tak si přesedneme. Tak, jdem si přesednout. Tady je rezervace. Fakt? Mhm. O to bych měl něco vědět. No, tohle tě vezmu, aby ti to náhodou umylem neupadlo. Jo, tak jo. Vezmu to pití. Tak ještě jednou děkujeme srdečně. No, sedni si. Já jsem ještě tak nějaký Zdeněk. Jana. No a tohle je... Jaký máš vlastně kurva křestní jméno? Vendelin Kafkovský. Kafkovský, jo. Co to je za jméno? To je z východu. Jo, jako z Kavkazu. Ne, to ne. No tak hamej, a ti to nevystydne. Tak Jano, jak vidíš, máš výhodu. Číšník u stolu, to se vyplatí. No já tady vlastně čekám na zmrzku. Tak to tě přinesu. Seď. Nenech se rušit od jídla. Hej, smrade, co tam tak koukouníš? Ta zmrzlina nepatří tam, ta patří sem. Ty vole, já nejsem žádný smrad. Já nejsem ani číšník. Jsem kuchař, vole. Ty jsi hlavně blbej kreten. Koukej to sem navalit, než dám řeč se šéfem. Prdele, vole. Ještě než se zeptáš, co tady Benda vyvádí, slyšel jsem nějaký drby o tom, co se děje tady v kuchyni. Děkuju. Dík. Pak jsem našel v omáčce vlas. Vendelí mě tady přesvědčuje, že se nemám čeho bát. To mohl být klidně váš vlas, ne? Nebo z ucha třeba? No. Každopádně tady Vendelín byl pěkně nervózní. Tak jsem znervóznil taky. Ale neučili tě, že se jídla nemluví. Je to tak. No. Ty sem chodíš docela často, ne? Jo, docela jo. Všechno v pohodě? Co jako v pohodě? No, jestli jsi nenašla. Head v kafi, flus ve šlehačce. No, tak to jsem teda nenašla. Možná jsi se špatně dívala. Ani se o to neslyšela, že by flusali do jídla? To jsem neslyšela. Člověk dneska nikdy neví, co ty brigádníky v kuchyni napadne. No, tady nedělají žádný brigádníci, tohle to není fast food. Dneska je moderní doba.
Dneska se může všechno. Ne, to prostě nejde. Tady musíte mít papír na to, abyste mohl být v kuchyni. Ty tomu věříš, že se to dodržuje? No, tak to pak nemusíme věřit vůbec ničemu, že? No, o tom tady mluvím. To je trend moderní doby. No takhle to tady můžeme diskutovat úplně o všem, protože nikdo nevidí vůbec do ničeho. No to je pravda. A proto konec konců vidíme dnes a denně tolik chytrých v hospodě, že jo? No, přesně. Chytrá holka, co? Vendelíne. Víš, rezervace není jediný důvod, proč jsme si sem přesedli. Aha. Proč teda? Určitě tušíš, ne? Co? Ale tady ten moula po tobě furt koukal. Asi ti chtěl něco říct? No, chtěl. To není pravda. To není pravda. Já jsem nekoukal. Koukal? Koukal. No? Tak proč pak si po Janě koukal, Vendelíne? Já jsem jenom kontroloval, jestli nepotřebuje něco přinést. Víš, ano, tady Moulovi se zalíbila. Nezalíbila. Měl ti rudnou tvářičky. Nerudnou. To je z ty svíčkový jasný. Vždyť jsi říkal, že je v pohodě. Je. Nechcete ho nechat na pokoji? No nechci. Určitě ne, dokud nesmí tady tu svíčkovou. Co vás na tom baví takhle prudit lidi? No někdo to dělat musí. Vy mladí si totiž myslíte, že můžete mít všechno lehce a zadarmo. No, to je váš názor. Ano, to je můj názor. A někdo to musí týhletý fré mládeži občas připomenout. Jako co připomenout? No jakože nic není jednoduchý. No a nic není zadarmo. A že si všechno musíte kurva zasloužit. A mít respekt k těm, co si to zasloužej. Aha, tak děkuju za informaci. Takže my se tady bavíme o respektu mladšího ke staršímu, jo? No o tom se tady bavíme celou dobu. No tak samozřejmě, já souhlasím s tím, že mladší by měl mít respekt ke staršímu, ale všechno něco stojí, že jo, jak sám říkáte. Takže když já projevím úctu staršímu a on mi ani nepoděkuje, tak to je v pořádku, jo. A pokud se teda konkrétně bavíme o respektu k vám, tak vy si žádný respekt nezasloužíte. Tyžer. Tak to asi nebyl jenom drby. A o čem to zase mluvíte? Mluvím o tom, že jsem měl pravdu. Nadbyteční přísady zjistí odborníci. A musím uznat, že byl statečný, že to vydržel tak dlouho. Jsme v piči, jo. Hele, vy dva kašpaři, dejte mi sem nějakou krabici, ať mám v čem ty flusy odníst. Kdyby si s holčičkou měla tu zmrzlinu taky pořádně prohlídnout, než jí spapáš. Marto, kurva! Říkal jsem ti, cože? Jak vytopená kuchyně? No to je mi jasný, že budou žené lepidlem. To jsi mi to nemohla říct hned. Pod linkou jsem měl ty doutníky, doufám, že nejsou mokrý. Proč držíš v ruce nabíračku a kastrol? Prosím tě, Marto. Marto, nic nedělej. Nic nedělej, já tam jedu. No ne, hned tam jedu. Ne až napočítáš do 150. Kurva, ženský jedný debilní. Co je debil? Ten pes vypadá jak hovno. Z toho si nic nedělejte, to je úplný magor. To už je ale dneska sedmý kretén, který mi to řekl. To vůbec nejde, pojď, jak já to člověk. Jste blbci, co? Co je, vole? Ty vole. To bylo odršku tohleto. Ten hajzl vás mám dostal, co? Ty vole, kdyby toho odnes, tak jsme v píči oba. Každej. Všichni, vole. To Venda už to měl skoro za sebou, a ne? Ten debil se musí poblej. No tak těch fůsanců tam měl docela dost. Poště vlastně vůbec jet. Vole, Zdeněček musel od někoho dostat pechotu. Tohle není normální přece. On to ještě nikdy neudělal, aby někomu dával dobrovolně své žrádlo. No co já vím. Ty vole, rád bych viděl, který hajzl nás nabonzoval. No nevím, ale až to zjistím, tak mu ukrojem prdel sekirou, vole. Tyhle, ten... Ten kapkovský, to je stejně prase, co? Nové dělky keňary jsme tam sázeli. Co jiného je jisto, když to nevíš?
Ale když to víš... Lidi z východu jsou nějaký cáklí. Korska v kazu, ty vole. V pohodě? Já jsem se pozvracel. Jako po ty můj svíčkový, jo? Ty vole, proč to žral? Ty prase, ty vole. Hele, vy jste tam dávali i vlas? Vlas, jo? Proč by jsme tam pro boha dávali vlas? No, to je jedno. A jdu pryč. Jo, někdo na tebe asi čeká. No, ptala se na tebe. Fakt jo. Chtěla kolu, vole. Kola. Děkuju. Tady v pět končím. Takže? Jsem myslel... Co jsi myslel? Jestli by vám nevadilo to... Co? Kafe. Jestli by mi v pět nevadilo kafe? A já? Kafe se mnou. Chci se mě zeptat, jestli bych s tebou v pět večer nešla na kafe. Chápu to správně, jo? Odpoledne v pět. To ještě není úplně večer. Čau, Zlato. Já jdu pozdě. No to vidím, kde jsi byl. Pěkný tričko. Taký barevný a tak. Jo, líbí se. To jsou šaty. Jo, vypadáš jak snowboard. Aha. Jsem si teď objednala kolu, spěcháme? Ano, spěcháme. Víš, otevři dveře. Já to je zaplatím. Ženský. Drobný sneh. Jsi hluchej nebo blbej? Cože? Lidi jsou tady na suchu a ty tady stojíš jako zaražený prd. Tak se tě ptám, jestli jsi hluchej, nebo blbej, nebo obojí. Poser ty tu z tej sáči! Víš, co jsi právě teď udělal? Co jsem udělal? Právě teď si první den v práci řekl svýmu šéfovi, že tlustej sráč. To jsem udělal. To jsi udělal! A uděláš ještě dvě věci. Za prvý si sebereš svoje krámy a za druhý ho tak okamžitě vypadneš. Máš na to pět minut. Já drzí kretény. Nemám rád! Pět minut! Tak to vypadá, že budeš zase pár dní dělat pingla, co? Ty vole, to už je po třetí, proč ne ty? Víš, já jsem roznášel, když odešel Honza. No, protože jsi mladší, hezčí, rychlejší. No a já jsem tady díl, tak si můžu dělat, co chci, ne? Ty vole, já nechci dělat blbečka tomu Kriplovi. A tebe má rád. Vždyť ti minule neřekl ani jedno zprostý slovo. A
Akorát odnes to ty debile. Mě do píče normálně. To by mě zajímalo. Kolikrát za život chlap tu píči uslyší, kolikrát to uvidí. Ani do prdele. Ty vole, my začneme něco vařit taky.